Kasárna u Mostní brány vznikla díky tomu, že již kolem roku 1900 byla stará pěchotní kasárna na Kasárním náměstí v tak dezolátním stavu, že mužstvo muselo být provizorně ubytováno v nouzových dřevěných ubikacích za městem. V roce 1909 bylo konečně rozhodnuto postavit nová pěchotní kasárna. Město zakoupilo pozemek pod Zlatým vrchem a v prosinci 1912 byly zahájeny stavební práce. Po jejich dokončení v roce 1914 se kasárna stala sídlem 73. regimentu. Po roce 1918 zde byl umístěn 5. prapor hraničních myslivců. Kasárna byla opuštěna po roce 1990. 12-letá správa vojenskou ubytovací službou a převod kasáren na město v roce 2002 s blokací bez možnosti využívat kasárna dalších 10 let k obchodním účelům proměnily kasárna v ruinu. Zajímavý soubor budov s neorokokovou fasádou pod Zlatým vrchem tak brzy zmizí z obrazu města. Před 5 lety měl městský úřad takový střednědobý rozpočtový výhled. V půlce příštího roku vyprší 10letá lhůta, během které město nemohlo volně nakládat s areálem bývalých kasáren na Zlatém vrchu. Město chce vypsat urbanistickou soutěž, ze které by měl vzejít komplexní návrh, jak by měla vypadat zástavba této atraktivní lokality. Teprve pak by se přistoupilo k jejím úpravám. Vzhledem k vysoké finanční náročnosti je jednou z variant založení obchodní společnosti, kam by město vložilo pozemky a případný strategický partner, který by byl vybrán ve výběrovém řízení prostřednictvím elektronické aukce, by vložil prostředky v minimální výši odpovídající tržní hodnotě pozemků. Díky tomu by byly získány prostředky na zahájení realizace navržené zástavby. První, co bude s kasárnami, tak je vyhlášení soutěže, kde by architekti ukázali, co by se s tou lokalitou jako celkem dalo dělat. Na základě tohoto bychom potom chtěli území, které tato studie vymezí, vložit tyto pozemky do společnosti, můžeme ji nazývat pracovně Chebská rozvojová, a v této společnosti bychom participovali s partnerem, který by přinesl potřebný kapitál pro budoucí investice v této lokalitě, pro výstavbu infrastruktury a pro zahájení samotné výstavby, komerční výstavby, která by potom byla předmětem prodejů případným budoucím partnerům a uživatelům těch jednotlivých nemovitostí. V současnosti to vypadá tak, že přinejmenším letos v létě nezbyde z bývalých kasáren Julia Fučíka po 102 letech vůbec nic. Tak to má několik kroků. V tom prvním, aby se vytvořil takzvaný greenfield, to znamená, aby došlo ke zbourání těch kasáren, k odstranění veškerých ekologických zátěží a připravilo se to pro novou výstavbu. V dalším kroku, aby tam vzniklo krásné místo pro život, ať už v rámci výstavby činžovních domů, nebo v některých částech i rodinných domů, v souladu s tou architektonickou studií, která je zpracována. Bude to jedna z nejlepších lokalit v Chebu.